Město Otrokovice si připomnělo výročí narození Tomáše Bati. Už po 48. se uskutečnil festival gymnaziálních souborů. A děti z mateřských a základních škol převzali ocenění ve výtvarné soutěži. Dobrý den. Přinášíme vám další aktuální přehled událostí z našeho regionu. Památku světového ševce a průmyslníka, bez kterého by Otrokovice byly jen neznámým místem na mapě, si připomněli představitelé města i dalších organizací. 3. dubna totiž uplynulo 141 let od narození Tomáše Bati a u jeho sochy v parku před Společenským domem se sešly desítky lidí. Život Tomáše Bati je s Otrokovicemi spjat silným poutem. Světový průmyslník nejdříve na Bažině město postavil, aby pak v areále vlastní továrny našel smrt v troskách letadla při odletu na služební cestu. Já vnímám Tomáše Baťu jakoby všudy přítomného i v dnešní době, v dnešních Otrokovicích a řeknu otevřeně, jsem velice pyšný na to, že mohu žít ve městě, kde působil Tomáš Baťa. On se tak podepsal na historii města nebo na rozvoji města výrazně, že dnes, kdyby prostě tato osobnost v té době nebudovala přídavné závody provozovny tady na tomto území, tak bychom tady stáli někde na Bažinách. Takže dnes je tady krásné město. Je tady město, které vzpomíná jak na Tomáše, tak také rovněž na Jana Antonína. Oba dva měli, jak říkám, prostě velmi významný podíl na tom, že Otrokovice dnes vypadají tak, jak vypadají. Především to pro mne znamená takovou představu o tom, jak by měl vypadat moderní člověk, podnikatel, ale přitom takový podnikatel, který má i sociální kotek, sociální myšlení. Už druhým rokem vždy s příchodem jara vyrážejí do terénu dobrovolníci, aby uklidili okolí cyklostezky mezi Otrokovicemi a Zlínem. Akce se konala v rámci celonárodní kampaně Uklidme svět, uklidme Česko. Dneska máme krásné slunečné počasí, je 1. dubna, uklidili jsme cyklostezku v rámci Uklidme Česko, není to april, opravdu je tady spousta lidí, takže já jim strašně moc děkuju, někteří nevydrželi dokonce, protože mají své děti, takže některé manželské páry šly vařit, takže tímto je dodatečně zdravím a děkuju. Stejně tak si vážím všech lidí, co přišli nejenom z Otrokovic, přijdou ze Zlína, jsou tady z jiných okolních obcí. Musím i pochválit zaměstnance úřadu, kteří taky přiložili svoji ruku dílu a uklidili jsme vlastně tu cyklostezku od čistírny odpadních vod a skončili jsme tady vlastně u altánku Velkého jezu. Zase jsme opět nazbírali spoustu pytlů, je tady spousta nepořádku. Já prosím všechny cyklisty, bruslaře, rodiny, aby vyhazovali ten odpad, co mají ty papírky, plastové lahve, vyhoďte to u těch odpočinkových míst, kde jsou koše, jo? Abyste nám nezaneřádili tady tu trávu a kolem a to okolní prostředí. Chraňme si to své životní prostředí. Skoro jako na univerzitě to vypadalo v základní škole Tomáše Garrigua Masaryka. Pro talentované žáky připravili jejich učitelky projektový den, při kterém už sami děti připravili přednášky pro své spolužáky. A nechyběla ani módní přehlídka s vlastními kostýmy. Jak se peče dort, jak se správně pečuje okřečka, či jak postavit zmenšený funkční model vesmírné rakety. To jsou jen malé ukázky z celodenní akce, která se poprvé konala v základní škole. A protože zájem předčil očekávání, už teď se připravuje další ročník. Dalším modelem podání Karoliny Soukupové je overall ryba, který se skládá z krásné vrchní části červeného topu, doplněný papírovými rybičkami, které si rovněž modelka sama vyrobila a doplněla oděv. Spodní část jsou hodně. V letošním 0. ročníku dětského kongresu na naší škole TGM v Otrokovicích vystoupilo celkem 17 dětí od 3. až do 7. třídy, někteří samostatně, někteří ve skupinách, prezentovali skutečně širokou škálu témat a těšíme se na to, že příští rok se k nám připojí také naši kamarádi z ostatních otrokovických škol, které míníme
oslovit začátkem září. A protože to byl úplně nultý ročník a bylo to poprvé, co jsme něco takového zkoušeli, tak musím říct, že se nám to velice zadařilo, že děti se poctivě připravili, že nás překvapili, jak krásně zvládli tu prezentaci i ostatní diváci, kteří přišli se podívat z řad našich žáků školy, tleskali, užívali si to, měli jsme tu 8-minutový film zpracovaný z autíčky a bylo vidět, že děti se nechali vtáhnout do děje a užili jsme si to všichni. Na dětský vědecký kongres, který jsme chystali v podstatě od začátku školního roku, probíhalo to v průběhu do dneška, to znamená tak zhruba 3/4 roku, jsme se chystali na různé fáze různých projektů v podání, já nevím, třeba vesmíru nebo sladkých pečených dortů, rolát, sopek, módních přehlídek, raket a podobně, takže výběr byl opravdu pestrý. Každý si mohl vybrat vlastně tu oblast, která ho vlastně zajímá, o kterou má zájem. A u škol ještě zůstaneme. V Otrokovické radnici se uskutečnilo předání ocenění nejlepším malým výtvarníkům z mateřských a základních škol spojené s vernisáží. Jedná se o další ročník soutěže s dopravní tematikou, které se účastní stovky dětí. Odměňovali jsme 10 malých výtvarníků, jejichž práci, řekněme, že jsme z těch 69 odevzaných děl vybrali jako ty nejpěknější, nejzdařilejší. Dnes je to již 9. rok, co se ve stejnou dobu setkáváme tady na půdě úřadu. Já jako člověk, který vlastně zodpovídá tady nebo se věnuje bezpečnosti silničního provozu, tak můžu jakoukoliv snahu, která jako tuhle tu tematiku mezi děti nějakým způsobem dostane a i rodiče přitáhne třeba na takovouto vernisáž, tak je to z mého pohledu jen dobře, že se takové věci dějí a dít se budou. A mě to i jako, nejenom jako besipáka, ale jako občana Otrokovic velice těší, jak hojnou účast tady tahle ta soutěž má, že je skutečně rok od roku větší problém ty finalisty jakoby vybrat a určit, protože všechny obrázky jsou krásné a nám se daří to, co já pořád hlásám, že přes děti oslovit rodiče. A tím pádem si myslím, že se to tady, když se podívám kolem sebe, podařilo dneska. Nejenom z hlediska výtvarného, ale i z toho besipáckého jsou tam ty prvky, které jaksi člověk by u těch dětí v prvoplánově třeba ani nečekal, že jsou dotažené i do těch detailů jakoby precizně a že tu problematiku bezpečnosti silničního provozu v těch svých obrázcích velice pěkně děti stvárnili už od těch nejmenších. Já osobně jsem velice mile překvapený tím obrázkem s tou kočičkou, která má reflexní obojek, což je tady ten první v té první kategorii, který kreslila holčička z mateřské školy, takže už je vidět, že i v tomto raném věku tady to děti velice, velice hezky zvládají. Vzpomínku na jednoho z největších světových spisovatelů pohádek si tradičně připomínáme na přelomu března a dubna. A výstižný je i název akce Noc s Andersenem. Hans Christian Andersen se narodil 2. dubna před 212 lety a jeho pohádky jsou dodnes mezi dětmi jedny z nejoblíbenějších. Hanse Christiana Andersena si připomněli děti v knihovně na Baťově, kde bylo součástí pestrého programu i tradiční čtení pohádek. Jednoho dne tam přišli 2 podvodníci. Vydávali se za tkalce a říkali, že dovedou utkat nejkrásnější látky, jaké si jen možno pomyslí. Nejenom barvy a vzory jsou neobyčejně krásné, ale šaty, které jsou z jejich látky ušity, mají podivnou vlastnost. Jsou totiž neviditelné. Neviditelné pro každého, kdo se pro své povolání nehodí. A hned o kousek dále v Domě dětí a mládeže Sluníčko se po pohádce děti chystali na další úkoly.
Máme tady 28 malých Andersenů, kteří prožijí pohádkovou noc, která bude plná překvapení, zážitků a taky hledání pokladu. Takže my se teď musíme posilnit dobrou večeří, aby jsme se vydali do lesa hledat poklad. Jak se posilníme, tak vyluštíme pohádkový kvíz, který nám prozradí, kudy se máme vydat za pokladem. Bude nás provázet Liška a hloupý Honza, který nám také četl pohádku Štaflík a špagetka. Nocování s Andersenem je na Sluníčku již tradiční akcí. Děti mají o to veliký zájem, vždycky máme v podstatě vyprodáno. A můžou se také těšit na čarodějnické nocování. A tím bych chtěla pozvat, přihlášky se budou vydávat 10. dubna. Desítky sběratelů se sešly v Otrokovické besedě při druhém ročníku výměné a prodejní burzy. Kongresový sál zaplnili stolky s pohlednicemi, modely aut, poštovními známkami, ale i obyčejnou veteší. Velký sál i předsálí se hemžili stovkami zájemců o historické předměty i sběratelské kousky. K vidění bylo takřka vše a organizátoři mohli být s akcí spokojeni. Tato akce je už po druhé na besedě, první byla 13. listopadu. Přípravy na tuto akci trvaly asi rok a půl. Museli jsme pojezdit všechny burzy, jak v Čechách, na Moravě, na Slovensku. Podařilo se nám zde přilákat asi 105 vystavovatelů a přišlo se podívat zhruba 850 lidí. My jsme to pojali jako hobby setkání sběratelů, nikoli jako bližší trh, čili většinou jsou to sběratelé zaměření třeba na filatelii nebo na numizmatiku nebo sběratelé pohlednic a dalo by se říct, že abecedně zhrnuto se tady najde všechno od aforismu přes citáty až po žvíkačkové obaly. Nesoutěžní přehlídka pěveckých, hudebních a tanečních gymnaziálních sborů se uskutečnila v Otrokovické besedě. Festival gymnázií, při kterém se představují studenti z celé republiky, má za sebou neuvěřitelnou tradici. Letos se totiž koná už po 8.40. Noce měla panenka žádná, že je má kapříčka prázdná. Noce měla hodnový nové, na plní kapříčí soje. Ještě 2 roky a festivalu gymnázií bude přesně 50 let. Také proto by se mohlo zdát, že už není co vymýšlet. Přesto tomu tak není a to také díky Otrokovickému gymnáziu, které nad akcí drží ochranou organizátorskou ruku. Každý ročník je jiný. Každý ročník je jiný v tom, že přijedou jiné soubory, některé naopak zase tradiční, ale vždycky překvapí, protože naraz o sboru, o kterém si myslíte, že zpívá jenom klasické písně, naraz přijde úplně s jiným repertoárem a je to vždycky příjemné překvapení. A myslím si, že je to i částečně jakousi motivací pro jednotlivé soubory, protože mnozí vedoucí potom navštěvují ty další a ptají se, kde se brali ten notový materiál a pak za rok přijedou a zpívají obdobné věci, protože se jaksi inspirují. Takže pro mě je to vždycky jakoby potěšující. Navíc to, co jsem říkal na úvodní řeči dneska, je to stále přehlídka, je to stále takové to muzicírování, takové to sdílení té radosti bez jakýchsi určování pravidel, kdo je první, druhý, třetí a poslední. A já si myslím, že ta radost by se z toho neměla vytrácet. Roky vás čeká půl století, už teď o tom přemýšlíte, nebo to necháváte jakože uzrát? Přemýšlím o tom, vždycky, když jakoby čtu to číslo, které je, jak se ty ročníky zvedají, tak si vždycky říkám, Ježíš, už se blíží ta padesátka.
Vždycky mě to částečně děsí, protože kolegové nebo někteří, jaksi, kteří už s tím festivalem žijí dlouho, říkají, no měli by se pozvat všichni ti, kteří tady jednou vystupovali. Jenom pro představu bývaly doby, kdy bylo 30 vystupujících souborů, teď je jich 10. To znamená, byla by to monster akce a mám obavy, že by byla, pokud jde o Trokovickou besedu, nejméně 2 dny, takže hrozím se toho, že někdo přijde s touto myšlenkou a bude chtít, abychom ji realizovali. Akademie je taková třešnička na dortu. Bývaly doby, kdy jsme vždycky jeden z těch souborů, který vystupoval ráno, zvali na tu akademii. Od doby, co ta akademie se skládá minimálně ze 4 bloků, to znamená ze sboru, hudebního souboru, přehlídky a ještě divadla, tak jsme zjistili, že už není prostor pro to pozvat někoho jiného. A pokud je divadlo tak, jak dneska v rozsahu 2,5 hodiny, tak akademie přesahující 5 hodin už je neuseditelná, takže si myslím, že těch 5 hodin je maximum. Je třeba poděkovat kantorům za přípravu, to asi v prvé míře. Ale musím říct, že vždycky každé to vystoupení je pohlazením po duši, že člověk vidí ty žáky a tak, jak říkala paní profesorka na úvod, vidí je v jiné pozici než v té matematice. Jako matematikář vždycky si překvapivě říkám, no ten čtverkař tady hraje skvěle. I ten propadající, když to přeženu. Ale je to tak, že člověk má naraz úplně jiný pocit a uvědomuje si, že ten žák je v některých věcech výrazně lepší než kterýkoliv z těch kantorů a myslím si, že to je ten největší bonus. Bonus pro každého toho kantora, že vnímá, že má před sebou naraz osobnost, o které možná z jeho znalostí by pochyboval a teď se musí hluboce uklonit. Velikonoce už klepou na dveře a pomyslnou první vlaštovkou byl velikonoční jarmark v Otrokovické naději. Počasí sice hrálo na aprílovou notu, ale nakonec se akce vydařila a návštěvníci odcházeli spokojení. Také díky tomu, že nabídka převážně rukodělných produktů je rok od roku pestřejší. Nejprve se zdálo, že se vrací zima a jaro je opět v nedohlednu, ale s příchodem prvních návštěvníků vysvítly sluneční paprsky a nádvoří za Otrokovickou nadějí se zaplnilo lidmi i klienty naděje. Dneska jsme otevřeli zahrady Domu naděje pro tradiční velikonoční jarmark, na kterém vlastně prezentují svoje výrobky sociálně terapeutické dílny, chráněné dílny, dílny, které působí v sociální oblasti a sešly se tady dílny jak z Kroměříže, z Uherského Hradiště, z Otrokovic, ze Zlína. Poprvé se tady představuje naše dílna ze Vsetína. V dnešním aprílovém počasí nás těší, že přišli lidé, že si našli cestu a nenechali se odradit aprílovým počasím, protože máme kromě sociálně terapeutických dílen, tak se tady také představují držitelé tradičního výrobku Slovácka, což je paní Benešová, která tady drátkuje, paní Vlčková, která krásně maluje kraslice a pan Křiška, který plete košíky a korbáče. Po našem tradičním velikonočním jarmarku bych ráda pozvala návštěvníky, kteří přišli dneska k nám, ale kteří se také chystají nás navštívit na jiné akci, kterou připravujeme na 10. června, což bude náš hudební festival, který se uskuteční v Lanáčku 10. června a je to takové setkání lidí, umělců s handicapem, bez handicapu, kulturní odpoledne. Sportovní hala na Štěrkovišti ožila tancem. Otrokovice se totiž staly jedním z 8 měst, kde se uskutečnila zemská kola soutěže Czech Dance Tour, roztančíme Česko.
V ní usilovaly dětské taneční soubory o účast v republikovém finále. Kdo byl při Czech Dance Tour přítomný v Otrokovické sportovní hale, zcela jistě nelitoval. Malí tanečníci ze sebe vydali vše a bylo to na jejich výkonu poznat. Czech Dance Tour je soutěž v taneční ve skupinových choreografií, která se pro letošní rok dala za cíl roztančit Česko. Daří se nám to, například tady v Otrokovicích uvidíme dneska přes 80 choreografií, tudíž vystoupí zhruba 1000 tanečníků. Jinak zavítáme vlastně do 8 českých a moravských měst, ze kterých nám tanečníci postoupí do zemských kol, aby se potom v celorepublikovém finále utkali o titul mistrů České republiky. Diváci, kteří přijdou, tak ty uvidí tanečníky například už od 3 let, ale uvidí i juniory, i starší generace tanečníků a uvidí taneční styly velice pestré, od art dance, od disco, přes freestyle, hip-hop, ale i také mažoretky nebo cheerleaders nebo plesové formace. Byli jsme vybráni jako jedno z 8 měst, které organizuje kolo tady této soutěže. Vypadá to, že tato akce bude mít i budoucnost, protože tady je maximální počet účastníků, ale také těch, kteří se přišli na ty výkony podívat. Takže Otrokovice mají samozřejmě, podporuje tady tyhle ty akce, zvláště proto, že většina účastníků jsou právě děti. Takže myslím si, že my máme tradici v Otrokovicích i pořádání těchto tanečních soutěží a určitě, pokud se to podaří uspořádat v příštím roce, tak celá rád pomůžu nebo pomůžeme k organizaci této soutěže. Abstraktní geometrické tvary jsou hlavním motivem výstavy otrokovického výtvarníka Evžena Jecha. Vernisáž se uskutečnila v Městské galerii a kdo neměl možnost se jí zúčastnit, může se na výstavu přijít podívat až do 30. dubna. Evžen Jecho je zapsán do umělecké kroniky Otrokovic výrazným písmem. Jako jeden z předních výtvarníků se podílel na mnoha projektech a do dnešního dne aktivně působí ve spolku Rozumění. O jeho životní pouti hovoří krátký medailonek. Narodil jsem se po válce ve Zlíně v roce 1945 o Vánocích. Dokonce bylo to v neděli. Následně jsem dostal do vínku teda při narození takové hřivny talentů, kdy jsem prostě byl obdařen jak pro hudbu, tak pro literaturu a pak pro výtvarné umění. Výběr další školy byl daný. Byla to umělecká průmyslovka v Uherském Hradišti. Studoval jsem obor tvarování. Po skončení jsem nastoupil v propagaci, vystřídal jsem několik firem a brzy jsem se vypracoval na vedoucího propagací a souběžně jsem ovšem začal pracovat externě ve oblasti volného umění a architektury. Souběžně s tím teda jsem se ale potom spoustu let věnoval, teda jako oslovili mě piktogramy. Piktogramy jsou takové ty zkratky, které vlastně dávají lidem pokyny nebo informace, ať je to o činnosti nebo zakázané činnosti nebo o různých službách, anebo teda jako vlastně o všech sportech a jiné věci. Takže to jsou piktogramy a ty piktogramy jsem prostě jako ze začátku jako taky tvořil, že jsem si dával pomyslné takové zadání, jo, třeba
těch 12 různých měsíců a podobné záležitosti. Ale nakonec jsem si říkal, ne, já budu vytvářet novotvary. Tak jsem začal hledat úplně grafické novotvary a těm jsem se teda věnoval řadu let. První katalog měl 1120 návrhů a já jsem ho začal rozesílat do světa na grafické asociace. A chodili mi velmi příznivé ohlasy, dokonce od některých jsem dostal členství, bezplatné členství v těch grafických asociacích. A to mě tak nabudilo, že jsem zase s zvýšeným úsilím začal pracovat na druhém katalogu. Takže já jsem potom jako, a můžete pak pracovat ještě v těch dvou rovinách, že v podstatě můžete dělat buď pracovat jako s plochou, těch z novotvarů, anebo jenom s lineární kresbou. Já jsem si pak více objevil tu lineární kresbu, kdy prostě jako jsem začal tvořit kompozice. Takže budu je prezentovat právě na této naší výstavě, v té alternativě, kdy prostě budou tam prezentované ty kompozice těch grafických symbolů, kdy vytvářím cyklus, který nazývám pavučiny. Celou výstavu jsem nazval Otisk identity. Domnívám se, že každý by se měl snažit po sobě zanechat otisk identity, protože tím dokladuje, že tady žil, pracoval a tvořil. A na závěr mám pro vás jedno upozornění, zároveň s pozvánkou. V sobotu 15. dubna se v Otrokovicích uskuteční zahájení motorkářské sezony s podtitulem Restart. Akci, kterou organizuje spolu s Otrokovickou radnicí motocyklový klub Czech Bikers, bude opět doprovázet spanilá jízda stovek motorek nejrůznějších typů. Na parkovišti před Barumem pak bude tradiční doprovodný program. Na bezpečnost budou po celou dobu dohlížet dopravní policisté. Otrokovice se opět stanou centrem milovníků jedné stopy. Už tradičně na jaře se uskuteční vedle přehlídkového okruhu v okolí města i program, na který je zvána široká veřejnost. Akce se koná ve spolupráci s Otrokovickou radnicí a pokaždé se jí účastní stovky lidí. Nabídka zábavy je určená jak pro dospělé, tak i pro děti. Vystoupí motocyklový kaskadér, bude se konat prezentace policie České republiky, BESIPu, Českého červeného kříže i městské policie Otrokovice. Součástí bude i program Domů dětí a mládeže Sluníčko a soutěž o hodnotné ceny. V případě velmi nepříznivého počasí je v plánu náhradní termín. To je pro dnešní den vše. Těším se na příště.